Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 18 za Dynamo Drážďany a rakouskou reprezentaci. Jak už před sebou vidíte, nastal čas pro přestupovou uzávěrku. Je pátek 31. ledna 2020 a to znamená, že končí lednové přestupové okno a ještě zbývá posledních 10 hodinek na upečení nějakých posledních přestupů, nějakých posledních přesunů hráčů na poslední chvíli. Tak uvidíme, k čemu dojde nebo nedojde. Já si myslím, že my už máme víceméně vše vyřešeno. Že jsme získali skvělé posily. Jedna přišla hned a to je sice Vitinho. A zbytek posil nám přijde po skončení jejich smlouvy na začátku nové sezóny. Vyplýtvali jsme peníze, které jsme měli na přestupy, což je skvělé, protože pokud tak neučiníte, tak vám ty peníze po sezóně jakoby zmizí a přijdete o ně, takže je vždycky lepší, je skutečně nejpozději do toho lednového přestupového okna vyplýtvat ty peníze, které máte k dispozici na přestupy a to jsme myslím splnili téměř do puntíku, čili paráda. To bychom měli určitě tu pár hráčů, které bych chtěl prodat, ano, ale jak jsem říkal, tím, že většina těch hráčů nám přijde až po sezóně, když nepočítám Vitinha, tak si myslím, že prodávat ještě v lednu nebudu. Zaprvé stejně bych z toho nic neměl potom z těch peněz, protože jak jsem říkal před chvílí, zmizeli by mi do toho dalšího přestupového okna. Takže si počkám a ti hráči, které chci prodat, což může být třeba Medved, Sepulvera, může to být Vasil Kušej, může to být Soren Genter, ne, ten už vlastně odchází, ten podepsal, a několik dalších hráčů, tak ty případně prodám potom na začátku toho dalšího přestupového okna. Takže tak. Uvidíme, co se upeče u jiných týmů. Můžeme se také potom podívat na největší přestupy obecně ve světě nebo v Evropě. Takže uvidíme, ale ještě než se na to vrhneme, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi hodili like, pokud se vám video bude líbit. A především, abyste klikli na zvoneček, který je těsně pod lajkem, který způsobí, že vám přijde upozornění, když vydám nějaké video a nepřijdete tak o nic, protože YouTube upravil systém, jakým způsobem pracuje s upozorněním a jakým způsobem se zobrazují videa těch lidí, které máte v odběrech a tak dále. Takže ten zvoneček je teďka dost důležitý a budu vám vděčný, když na něj kliknete. 8 hodinek nám zbývá a máme tady nabídku. Dámy a pánové, Hertha Berlin nám nabízí 12 milionů za Jeronima Palaciose, naší mladou defenzivní hvězdu. Kluci, nabídka je to relativně štědrá, ačkoliv si myslím, že ještě dost nízká. Pod hodnotou, což je masakr, protože má 17 let, má potenciál se ještě zlepšovat a bude mnohem lepší. Takže i kdyby chtěl, tak takovou nabídku nepřijmu. Takže odmítáme rovnou bez jakéhokoliv vyjednávání. Jak jsem říkal, už teďka na poslední chvíli v lednu prodávat hráče se moc nevyplatí. Pokud nemáte vyloženě okamžitě připraveného nějakého hráče, kterého byste v zápěti za ty prachy chtěli koupit. Takže a navíc Palacio se určitě prodat nechci. Pokračujeme tedy. 7 hodinek nám zbývá, zatím 200 milionů euro celková útrata. Zatím stále nejvyšší, nejdražší přestup je Rabiot za 63 milionů z PSG do AC Milan. Chota přestupuje z Birminghamu do Sanetie, nebo co to je podle loga? 5 posledních hodinek a vypadá to, že tady máme další nabídku. Ne, pouze nám to tady hlásí, že Rafik Zekníny, kterého máme ve sledování, je v předmětem zájmu některého jiného klubu, je to takové upozornění, které vám občas chodí u těch hráčů v užším výběru, abyste jako třeba nepřišli od toho hráče a zkusili poslat nabídku. Poslední 4 hodinky dostáváme se k 323 milionům. Já jsem si vždycky říkal, že si někde zapíšu u těch přestupových oken, jaké byly ty maximální celkové útraty a abych věděl, jestli jsme třeba přesáhli nějaký rekord nebo ne, a vždycky na to zapomenu. Podívejte se. Hoffenheim pouze jeden příchod, utratili 20 mega za Pichiniho a odešlo jim spousta hráčů, takže exodus hráčů Hoffenheimu, to nevím úplně, jestli je pro ně dobré, ale pro mě je to zpráva dobrá. 3 poslední hodinky, stále nejdražší přestup Rabiot. 5-1 zpráva a to je, že Daniel Basel je předmětem zájmu West Hamu.
No a poslední hodinka a tady už se nic moc úplně nestihne, jak víte, Rafik ze Kníny. Nakonec odešel tedy, ale na hostování, ne na úplný přestup. No a... Je to tady, tam jsme mohli na pozadí vidět. Velký přestup, za 60 milionů přestoupil Niklas Süle, skvělý německý obránce. Není to Švýcar nebo Rakuša, každopádně německý mluvící obránce do Manchesteru United. No a pojďme se tedy podívat na ty přestupy. Historie přestupů a všechny kluby. Tak, Rabiot, tady je Niklas Süle, ten se upekl na poslední chvíli, 60 milionů z Bayernu do Manchesteru United. A potom tady máme ještě něco z té přestupové uzávěrky, Denis Suárez, 60 milionů, to jsou všechno starší přestupy. Tady je také Fernandes z Sportingu Lisabon do Liverpoolu za 52 milionů, ofenzivní záložník 25letý. Rigoni, to už jsme viděli, 31.1. hledáme, tady něco uvidíme a tady ještě Demirbay do Interu Milan za 40 mega z Hoffenheimu, to jsme se dívali, že hodně hráčů Hoffenheim prodal. Nějaká čistka zdá se u nich a ještě tady Serge Aurier. Skvělý krajní obránce z Tottenhamu do Juventusu za 36 milionů. Tolik tedy přestupy. Přestupová uzávěrka u konce, máme tady nějaké mailíky ještě. Ano, potvrzení, že přestupové okno skončilo. A měsíční zprávu z juniorky. Máme tady měsíční zprávu z juniorky. Alfonso Chaño stále 15 let. Stále 15 let, stále čeká na příležitost. Robert Schaefer 77 až 83, Tobias Wolf 80 až 86, tam se nám to upřesňuje pomaličku, polehoučku. Maxim Courbet 15 let, 77-94, ten vypadá nadějně. Antoine Baudry, toho jsem vzal pro jistotu, ale ten asi moc dobrý nebude. Zatímco Adrian Chevalier vypadá velice dobře. 16 let, 450 tisíc už má hodnotu, protože má hodně vysoký potenciál i hodně vysoký startovní ten atribut 61. Takže zajímavý, Arzen Diaby. To byl ten jediný z těch juniorů z pobřeží Slonoviny, kterého jsme vzali a ten nevypadá moc dobře. A toho asi pustím. Gregoire Valet, ten Ježíšmarja. Ten vypadá hodně bídně. Někdy mě trošku překvapuje ta cena těch hráčů, těch juniorů. Že on má hodně nízký potenciál a má cenu 180 tisíc, takže si člověk řekne sakra, tak toho asi nebudu prodávat, třeba ten potenciál není ukázaný přesně. Nebo něco. Arnaud Moreau 16 let, 77 až 94. Hervé Garnier, ten také už nevypadá tak dobře, jako vypadal před chvílí. Jonathan Barbier stále pohoda. Ronald Wurzberger 81-87, to bude solidní útočník. Necháme si je. Nemá smysl je propouštět zatím alespoň. A Alfred Diaye nám děkuje, že dostává tolik příležitostí. Paráda. No a dámy a pánové, pohledem na kalendář můžete vidět, že už tady máme soupeře pro playoff Evropské ligy a to je Standard Lutych, jestli se nepletu, Standard Lutych. To by měl být belgický celek, se kterým se setkáme již brzy za 2 týdny, cca za 3 týdny. No, tak to je hratelný soupeř, to je určitě hratelný soupeř, tak uvidíme. A v poháru jsme chytli ve čtvrtfinále Kolín. Takže také soupeř, se kterým bychom si určitě zvládli poradit, pokud nám vše půjde, pokud vše klapne, pokud bude dobrá forma, tak uvidíme. Nicméně teď už nás ale čeká Werder Bremen v ligovém zápase, takže pustíme se za chvíli na to. Po skončení přestupového okna tady máme ještě nabídku na přestup Thierryho Ambrose, i Kolín právě, se kterým budeme hrát v poháru, nám nabízí 12 mega za něj, ale ani tohle nepřijímám. Thierry Ambrose se mi líbí, využívám ho relativně často a je velice dobrý, mladý, nepotřebuji ho prodávat, určitě odmítám nabídku. Mějte se hezky, ale Thierry Ambrose zůstane u nás. Jak jste mohli vidět, spousta červených koleček odmítnutých nabídek, které jsem odmítl. Většinu těch hráčů si chci ponechat skutečně. Dámy a pánové, trénink, budu teďka častěji rotovat ty naše juniory, ty naše nadějné borce a vždycky se pokusím odrotovat jednu sestavu, potom další hráče a většinou stejný tréninkový scénář, takže jak vidíte, tentokrát jsem dal všem kontrolu míče a dribbling, je tady Caño, Barbier, Wurzberger, Wolf a Kuhn, takže pojďme to odsimulovat a doufat v co nejlepší výsledek.
3, 2, 1, teď, co tu máme kluci, Bčka, Cčka, paráda, jen se zlepšujte. Mimochodem u těch tréninků je jedna dobrá pomůcka, teď už se tam nedostanu, ale u těch hráčů, u tréninku, kteří mají jakoby docela vysoký potenciál, tak je taková zelená šipečka, taková ikonka, která ukazuje, že mají jakoby talent, že mají dobrý potenciál. A u těch, u kterých to nevidíte, tak to znamená, že není tak vysoký. A tím pádem, i když v té juniorské tabulce vidíte jakoby třeba ten rozestup nějaký velký a nejste si jistí, jaký teda je to, ten skutečný maximální potenciál, tak to vám pomůže to poodhalit. Takže myslím, že to byl Herve Garnier, který tady má sice 64 až 84, co je dost, ale neměl tam tu zelenou ikonku, to znamená, že on se asi ve skutečnosti nedostane ani myslím přes 70 nebo přes 75. Takže toho jakoby už můžete třeba propustit, když to víte. Teď nevím, jestli to byl Garnier nebo Valet, spíš asi Valet. Ale to je taky pomůcka, která vám pomůže při rozhodování. Tak dámy a pánové, tady už vidíte sestavu, která se vrhne na Werder Bremy a budeme hrát na sněhu dokonce 8. února, takže zajímavé podmínky. Jak vidíte, Vitinho bude na levém křídle. On totiž umí hrát kromě středního ofenzivního záložníka, kde ho chci využívat nejčastěji, také na levém křídle, na pravém křídle a ve středu zálohy. Já jsem říkal, že budu rotovat právě na podhrotu Hazarda s Vitinhem, ale chtěl bych Vitinha také zkusit, jak se mi s ním bude hrát, jak bude hrát na těch jiných postech, na kterých umí nastoupit. A uvidíme. Zkusím ho tentokrát na levém křídle. Tím pádem Hazard bude na podhrotu. Pod ním Ndiaye Koun, Bruno na druhém křídle, Martinez Čeplin na hrotu, Palacios, Interregger, Williams, obrana a Perin v bráně. Držte palce a jdeme na to. Devatnácté kolo, vstupujeme do nového kalendářního roku prvním utkáním a bude to Werder Bremy. Jak vidíte, relativně dost sněhu na trávníku, k tomu samozřejmě patří ten speciální výrazný žlutý míč. Bayer Mnichov a Bayer Leverkusen za námi o dva bodíky, Werder Bremy na osmé příčce. Dokonce nám i sněží, drobně, mírně tedy jsem chtěl říct. Tady jsou hráči domácích v převážně bílých dresech, zelené pruhy. Tady Ahmed Musa, který nám bude určitě dělat velké problémy, neskutečný rychlík a technicky vybavený hráč. Poslední přátelské potřesení rukou, tady je Vitinho a Thorgan Hazard, naše dvě ofenzivní esa a Pavlenka. Na to jsem zase zapomněl, ale minule jsme jeho prokletí zlomili, jestli si dobře pamatuju. Takže doufejme, že už nebude takovým problémem jako v těch některých předchozích zápasech, kdy jsme ho nedokázali překonat. Tak uvidíme. Dámy a pánové, je to tady utkání právě teď zahájeno Conorem Čeplinem. My máme ty tmavé dresy. Palacios nachází Vitinha. Ten přenáší pěkně hru na Kuna. Kun zkusí najít na křídle Bruna, ale ten se nedostal přes Guvaru. Takže u míče domácí. Skutečně mi zdá, že hráči, když je ten sníh, takže trošku jakoby bruslí téměř, že ty jejich pohyby a změny směru nejsou tak rychlé a prudké, jako když hrajete za normálních podmínek, což je reálné, ale toho jsem si dříve nevšiml, ale myslím si, že skutečně ano. Tady Rafael protancoval celým hřištěm, nakonec ho zastavil Hinteregger. Paráda, tady teďka na středu prostor na Williamse. Míču Kuna, který pošle míč na Martinez, ten tam najde skulinku na Alfreda, teď tam má čas na přihrávku na Conora Čeplina, ten se dostává k tomu míči, ale Pavlenka to vytěsnil na nohový kop, tak první velká šance zápasu. Conor Čeplin už musel pálit, tam to tuším Rafael dobíhal ten míč. Dobrá práce, dobrý přechod do útoku. Pavlenka, ještě lepší zákrok ale. Osmá minuta, rohový kop. Tam Martinez se dostal do vzduchu nejvýše ze všech a Pavlenka opět připravený. Neštvi mě, chlape, neštvi mě. Jestli nám zase bude dělat problémy. Martinez vybojoval, využil zaváhání soupeře, Vitinho podrží míč, patičkou předá na Lautara Martinez, ten zkusí počkat, vyslat tam ten centřík. Ještě podržel ten balón a je to gól! To je myslím Thorgan Hazard, který dostal ten míč do sítě, tak teďka
Velká bojovnost a neústupnost Lautara Martineze nám zajistila tento gol, protože se mu nepovedl ten první centr. Odrazilo se to, už to šlo v podstatě na rohový kop, ale Lautaro Martinez se nedal. Ještě tam vybojoval ten míč na poslední chvíli, ho tam poslal zpět do 16. Tady to vidíte, ten první odraz, ještě to vybojoval z otočky ten míč, přece jenom takovým drobným centříkem vyslal do středu vápna a tady je Thorgan Hazard a jeho střela z voleje. A tak to překonal Pavlenku a jeho prokletí je opět porušeno. Tam Martinez si malem nabil držku, na tom sněhu uklouzl při těch oslavách. Jsem rád, že jsem Thorgana Hazarda nakonec neprodal, jak jsem měl původně v plánu. V úvodu se mi úplně nelíbil, nepodával úplně dobré výkony, ale čím více se nám tady v týmu zabydlel a sehrál se svými spoluhráči, tak tím lepší výkony podává a lépe se mi s ním hraje, takže paráda. Tady napadá Connor Chaplin a tím, že jsem mačkal samozřejmě vybojování míče kolečkem, tak hra samozřejmě to vzala jako střelu, která se také provádí kolečkem. A tak ve 14. minutě pokračujeme za stavu 0-1, tady Bahebek předává na Musu. Pět míč u Bahebeka, tady bude Musa, musíme se vracet zpět, protože tam, když vyběhneme proti němu, tak si s námi poradí a je to 1-1. Nechtěl jsem proti němu vybíhat, protože on je tak rychlý a většinou technicky tak dobře vybavený, že vás oběhne. Takže jsem si počkal na správný okamžik, na ten defenzivní zákrok, ale přesto si se mnou pohrál. Přesně, jak jsem říkal v úvodu, je to rychlý borec, dribler a předvedl nám to tady naprosto jednoznačně a jeho 7. gólem v sezóně srovnává na 1-1, takže rázem se situace opět mění, no a pokračujeme. Mladý Kun, Bruno, tohle bude zdá se ofenzivní utkání, Thorgan Hazard nenajde svého spoluhráče a tak u míče opět hráči v bílém. Pro ně to samozřejmě bude spruhat ten gol. Pozor na Musu, pojďte do něj chlapci. Guvara, tenhle centřík ale nenajde cíl, tam nemají vůbec nikoho pryč ještě s tím míčem, protože tam se to, ta přihrávka nedostala kam jsem potřeboval. Rafael tady pod tlakem Vitinha, který vybojoval, ale bohužel to odskočilo, odskočilo to ale pro nás. Tak skvělá práce od Vitinha. Já myslel, že to půjde na out pro Werder. Spolupráce Vitinha s Martinezem, kteří si teď několikrát předali míč a pronikají tím pádem dopředu. Vitinha zkusí vyslat centřík, tam bude nikdo, protože se píská faul. Vitinha tam byl skosen. Takže máme zajímavou standardku, máme tam několik hráčů, zkusíme tady najít Alfreda Ndiayeho, který se tam dostával. Tady ještě Hinteregger musí vyběhnout. Dostat ten míč na křídlo. Pojďte kluci, nabíhejte si znovu na centřík. Hinteregger se teď dobře zbavil soupeře. Tady bude Connor Chaplin, který pálí a je to 2-1. Connor Chaplin tam nebyl dostatečně pohlídán a ve 25. minutě můžete vidět oslavného Lachtana. Haha, ten už nám dlouho chyběl. Connor Chaplin si na něj vzpomněl. 2-1. Opět volej, Vitinho se tam snažil ještě uhýbat, ale ten míč letěl jinam, takže nemusel mít obavy. 2-1 a opět tedy překláníme vedení na naši stranu. A tady ho máme, 14. trefa v lize pro Conora Chaplina. 3 góly během první 25 minutek, diváci musí být určitě potěšeni. Velkovič u míče, Petsos. Dobrá práce od mladého Kuna, který vybojoval ten míč, ale bohužel měli jsme smůlu a nedostali jsme se k tomu. Pozor na Musu. Nenecháme, nedovolíme jim vyrovnat znovu tak rychle. Petsos, Rafael, ty vole, hráči jsou 16 centřík, ale přetažený, takže přetažený, ale Rode tam přesto naskočil a nadělal nám trošku vrásky, ale míč končí mimo, jak můžete vidět. Musa nachází Guvaru. Guvara je pokrytý na křídle, vysílá tam ale centřík. Ten nenajde nikoho, Ndiaye tam ale ještě nedokázal ten míč dostat do bezpečí. Palacios tam na hranici pokutového území. Docela riskantně se snažil zastavit toho soupeře, ale naštěstí to nebyl faul, je z toho pouze rohový kop. Hinteregger v boji s Contim. Tady se k tomu míči dostane nejdříve Connor Chaplin, který ho dobře zpracovala.
teďka sprintuje, Sečmu síly stačí. Nabíhá tam také Thorgan Hazard, který dostane pas od Konra Čeplina, má tam těžký souboj. Ještě Thorgan Hazard, ale nestihl to ještě odražený balon. Skvěle tam vyběhl golman. Hazard běžel příliš rychle a už se nedostal ke střele. Tady Konor Čeplin ještě bojuje, ale u míče hráči domácích. Opět Guvara na křídle, ten je hodně aktivní, ale předkopl si to příliš dopředu. Stále ještě Guvara, pozor na Musu! Na poslední chvíli jsme zastavili tu přihrávku, která byla asi smrtelná pro nás. Tady teďka ještě jsme nedokázali protlačit ten míč, blíží se konec prvního poločasu a Werder Bremen teď tlačí a pozor, je to Musa! Tady musí vyběhnout Perina, skvěle mu zmenšil střelecký úhel a zastavil tu slibnou šanci, do které se dostávali. Dobrá práce Perina. Další rohový kop, ale 4 minuty před koncem poločasu, stále 2-1 pro nás. Signál, přihrávka za 16, tady je Pecos, který pálí a Roshan Williams to naštěstí zblokoval. Oh, Bruno, ale ne náš Bruno, Bruno soupeře. A tady odražený balon a autové vázování. Ahmed Musa nám tady proniká středem, zatím stále pokračuje, mám obavy proti němu vystoupit. Ještě Bahevek vrací zpět na Musu, ten bude zakončovat a Perin musel předvést další skvělý zákrok na začátku druhého poločasu. A opět to byl Musa, nejnebezpečnější ze soupeřových hráčů a další rohový kop. Pojďme pokryt na blížší tyči toho hráče, nakonec šel míč opět až za 16, ale tentokrát tím ten signál moc teda nevyšel. Nikoho tam neměli připraveného, ale přesto jejich tlak v úvodu druhého poločasu pokračuje, tady Palacios bude muset pokryt ten center, nepovedlo se to, Perin tam dobře vyběhl a vyboxoval ten míč. Vitinho hlavičkou nachází Hazarda, ten přenáší míč na Bruna. Ten se vyhl tomu faulu, Martinez mu vrátí míč zpět, tady bude Conor Čeplin, Bruno ho zkusí najít dloubákem za obranu. Conor Čeplin zkusí překvapivou střelu zpoza obránce, ještě tam bude možná jeden z našich hráčů. Ne, ne, nakonec se ten míč dostává pryč. Interregger teď vyhrál v hlavičkovém souboji, ale je to pouze Delaney. Tady Interregger trošku zaspal, bude tam muset stíhat Williams, Musu opět vybíhá Perin lehce dopředu a další. Další šance Werderu v krátkém sledu. Hodně ofenzivní utkání ze strany na stranu. Na blížší tyči tam byl hráč soupeře a je to rohový kop? Tak to byl jeden z našich hráčů, který to dostal pryč. Mně se zdálo, že to byl právě hráč Werderu, který ten míč dostal za čáru. Vitinho dostal míč do bezpečí. Martinez našel skulinku na Konra Čeplina. Ženeme se do protiútoku. Conor Čeplin zkusí předvést své rychlé nohy, podívejte se, jak se žene do 16, stále Conor Čeplin zkusí překonat Pavlenku. Pavlenka tentokrát připravený. A tady pozor na přečíslení. Guvara, jsou tam tři hráči v 16, ten center najde jednoho z hráčů Werderu. Držel jsem s Perinem trouhelník, aby vyběhl proti tomu centru, ale asi bohužel příliš pozdě. A tohle... Zajímavý replay teda. OK, doufám, že to... Už jsem se lekl. Jsem myslel, že se hra sekla. Nesekla se, pouze trošku zvláštní replay. Byl nějaký bug hry. Nicméně máme srovnáno. V 60. minutě máme srovnáno 2-2 stav utkání. A zdaleka není nic rozhodnuto. Pojďme sklidnit trošku tu hru a pokračovat postupným způsobem dopředu, bez nějakých zbrklých zbytečných přihrávek. Thorgan Hazard, na středu tam jen Dia je připravený a také Conor Čeplin, který by mu to měl ťuknout jenom zpět a bohužel to bylo příliš prudké na Ndiayeho a zašlo to až za něj. Bahebek nachází Delaneyho vzadu, krásný balon na křídlo, pozor, je to tam 2-2 v 16, tentokrát Perin vyběhl včas a chytil ten míč. Okamžitě zkusí ještě přeposlat na Diaho, ten z otočky na Vitinha, ale Rafael a Speco sem to vybojovali. Teďka Werder je lepším týmem ve druhém poločase, další centr a Palacios musel zachraňovat. Teďka ale pojďme na protiútok, Thorgan Hazard u míče, teď už ale musel dát zpět. Je tady Kuhn, který se vyhl tomu skluzu, Hazard vrací Kuhnovi, ten zkusí okamžitě dopředu najít Martineze. Tady bude Alfred Diaho, který má prostor pro střelu. Ještě Lautaro Martinez zkusí najít skulinku. Tady v 16 se dostal jeden z našich hráčů k míči. Wow, ta teďka tlak na naší straně naopak. Bruno,
Mladý Kun zkusí prověřit Pavlenku a těsně vedle brány. Pavlenka nereagoval, tak buď to měl tak perfektně vypočítáno, a nebo by to prostě skončilo v síti, pokud by to bylo kousek níže. Střídání na straně domácích a budeme střídat také na naší straně. Vitinho půjde dolů, je unavený, nalítal tam toho na křídle dost a chtěl by ho použít i na další zápas. Pustíme tam tedy Zardese a ještě bychom mohli poslat do hry čerstvého útočníka jednoho. A jinak si myslím, že žádné další změny provádět nemusíme. Dvě střídání, dva čerství hráči, kteří nám určitě pomůžou. Guvara. Rafael nám tady utíká po křídle, opatrně zabíhá tam na středu do 16. Jeden hráč, ale nakonec ten míč šel až na toho vzdálenějšího hráče, ale bylo to přetažené. Pokud by to bylo o trošku slabší ten centřík, tak jsme v pořádném průseru, protože ten hráč tam byl volný. Všichni si obsazovali ty hráče ve středu, ale ne toho vzdáleného. Další střídání hráčů Werdera Brémy. Bruno Umíče. Tady dobře vystoupil Rode proti Hazardovi, proniká středem. Vrací se tam Kun s ním a už zastavil tu akci, ale Werder ještě pokračuje, Musa si vyměnil míč se svým kolegou Rode opět a tady pozorný Williams, který vyšle ten míč co nejvíce dopředu, Ambrose tady podržel tělem ten míč a ještě stihl přihrát na Thorgana Hazarda, který si poradil se soupeřem a zkusí technickou střelu těsně nad růžkem. Tam to chtělo asi přihrávku, nevím jestli by to byl offside nebo ne, teď jsem neviděl toho posledního hráče Werderu, kde byl. Hazard to tedy zkusil sám a bráně to nekončí. Opět ale šance pro nás. Poté co jsme vystihli jejich rozehrávku, se dostáváme do protiútoku. Ambrose tady je víceméně sám, musí si to zaseknout. Ale na tom sněhu mu to uteklo ten míč a teď pozor na protiútok Werderu. Pet Musa, neúnavný Musa, Fabian, který tady, tohle bylo těsně vedle. Faul to samozřejmě byl, pouze se tady bude domlouvat, nebude to žlutá karta, doufejme, pro Alfika. Odchází tedy pouze s varováním. 86. minuta, poslední okamžiky zápasu, stále vyrovnáno 2-2. A tenhle centřík najde pouze našeho Bruna, takže paráda. Hazard, Ndiaye má prostor, přihraje na Martinéze, ten vidí Zardese, který tam nabíhá na křídle, na druhé straně je tam Bruno, ale ten míč nebyl úplně ideální, přesto ale Bruno zůstává u míče, zkusí tam ještě poslat do středu balon a Bruno, soupeřův Bruno, to vystihl. Pojďme napadat, Guvara pod tlakem, dlouhý balon dopředu, ale tady bude Musa, to sice vybojoval, ale dostalo se to pouze ke Kunovi, tady bude Hazard. Poslední šance k útoku, že by Alfred Ndiaye, ale přichází o míč, že tam bude Zardes bojovat s Delaneym. A míč na kopačkách hráčů v bílém. Tady Rafael, dobře tam teďka Zardes, skoro. Martinez se k tomu míči málem dostal, ještě Hazard. 3 minutky se mají nastavovat, Kun teďka předvedl perfektní práci a vybojoval pro nás míč a ještě se ženeme dopředu. Stále mladý Kun, ale Conti si s ním poradil, ještě ale teďka se to přelevalo ze strany na stranu a rozhodčí ukončil zápas. Velice zajímavý ofenzivní zápas obou stran, řada šancí pro oba celky a myslím si, že tady zasloužená remíza 2-2. Werder Bremen předvedl dobrý výkon, ale my jsme také nehráli nějak špatně a ten bodík beru. Tady pohled na Lautaro Martinéza, Jace Zardese, kteří si tam vyříkávají ještě nějaké situace, pravděpodobně ze závěru zápasu, no a hráči odcházejí do kabin. Tady vidíte hodnocení hráčů, nejvyšší známky si odnesli Martinez, Chaplin, Hazard a Hinteregger, ostatní kolem sedmiček zhruba. A co se týče statistik, 9-14 na střely, čili měli jsme trochu více střel, ačkoliv na bránu 6-5 pro Werder a také držení míče měli lepší, takže vyrovnané utkání. Tady ještě ostatní výsledky, Union Berlin dostal náklep od Mohuče. Augsburg tam také prohrál a teď nás čeká pohár, teď nás čeká čtvrtfinále poháru proti Kolínu, takže opět se to nějak přelosovalo, protože v tom pavouku si pamatuju, myslím, že jsme byli u Magdeburgu někde a teďka vidíte, že Magdeburg je úplně jinde, úplně někde na opačné straně. Buď si to pletu s něčím, ale já mám pocit, že my jsme byli tehda úplně nahoře, vpravo,
a pod námi byly dva celky s modrým logem. To si nějak vybavuju. Myslím, že tam byl Magdeburg a ten Darmstadt právě. A tak jak jste mi už ptali předtím v komentech, že jakoby ten pod toho, tím pavoukem se nedá úplně řídit, alespoň ne po celou dobu toho playoff, že se to občas promíchá a přelosuje. Takže nevím, jestli jenom v tom osmifinále, ve čtvrtfinále už to bude sedět. A když porazíme Kolín, tak budeme hrát s Bayernem nebo s Hamburkem, nebo se to zase bude nějak losovat, těžko říct. Těžko říct, každopádně čeká nás Kolín, je tady také Schalke, Magdeburg, Ingolstadt, to je Fortuna Düsseldorf, jestli se nepletu, a Hamburg a Bayern. No a dámy a pánové, je to tady. Čeká nás čtvrtfinále německého poháru, už jsme se prokousali dost daleko a teď nás čeká Kolín, budeme hrát tedy venku. Jak vidíte, tady je sestava Ambros s Čeplinem na hrotu. Ambros stále má šanci ještě získat cenu pro nejlepšího střelce poháru. Má 3 góly a je těsně pod tou špicí. Nastoupí tedy s Čeplinem v tandemu. Hazard pod nimi, Vitinho opět na levé straně. Alex Arnold nahradí unaveného Bruna. Kyselý Kun pod nimi, Palacios, Integer a Jeteky na stoperu, kde nenastupuje příliš často, ale umí tam hrát a měli jsme tam teďka unavené ty ostatní obránce a Svilar dostane šanci v poháru. Tolik tedy naše sestava, dámy a pánové, a pojďme na to. Jak vidíte, nikde ani známka po sněhu, ale vypadá to, že bude pršet. FC Kolín, Dynamo Drážďany a rozhodne se o tom, kdo postoupí do další fáze německého poháru. Tady máme ještě jednou pavouka a Schalke si poradil s Magdeburgem 4-1, Ingolstadt porazil Fortunu a Bayern ještě nehrál, stejně jako my. Ty budou asi hrát souběžně s námi, takže uvidíme. Tady už vidíte našeho holohlavce. Conor Čepin, 3 góly v posledních 3 zápasech. Formu má solidní. Víceméně po celou sezónu, především v lize mu to střílí neskutečně. Mohutná podpora. Především domácích fanoušků. Tady ještě sestava Kolína, Vitinho číslo 2 v Kolínu. Cordoba, Perotti, Hector, Heger, Castro, Massina, Mere, Reves, Sidibe a Timo Horn v bráně. Taková klasičtější 4-4-2, řekněme. Tak uvidíme, s čím na nás Kolín přijde. Dámy a pánové, ve žlutých dresech Dynamo právě zahájilo utkání a pojďme dopředu. Pojďme dopředu, nemusíme mít obavy, je to soupeř, který je hratelný, nemusíme být nějak vystresovaní. Ano, dostali jsme se daleko, ale prostě žádný stres, žádné obavy, je to hratelný soupeř. Přece jenom už nejsme dávno ten celek z druhé ligy. Dostali jsme Dynamo pořádně vysoko a tak musíme s tím i počítat a operovat. Tady je dlouhý balon přes celé hřiště, ale do offsideového postavení. Takže v 6. minutě pokračujeme s míčem opět my. Tady Kyselkač měl trošku problémy, ale nakonec se to povedlo předat Vitinhovi. Vitinho okamžitě nachází Ambroze, který zkusí překvapit Horna, který čekal přihrávku na Čeplina a asi by to bylo nakonec lepší volba, ale nepodařilo se. Jak vidíte, ale mířilo to tam pěkně, Timo Horn to ale dobře vystihl. Míč do 16. Domácí byli úspěšnější, tady Jan Jeteky se dostal tou míči zpoza 16 a on umí vypálit z dálky. Tak se o to také pokusil a Horn opět chytá. Teď jsme ho rozchytali pořádně, to je trošku problém. Palacios. Tady teďka dlouhý, krásný balon na Castra, který okamžitě vrací do středu. A Alex Arnold tam velice dobře zapracoval. Ještě pozor, odražený balon na Sviller teďka musel předvést úžasný reflexivní zákrok, protože tyhle odražené balony a změna směru. A to bylo loket Hinteregra. To by se asi mohlo pískat jako ruka. Nevím, jestli se to bere po celé délce paže, já myslím, že loket asi ano, nevím, jestli by to bylo bráno jakože nastřelená nějak, nebo
úplně přesně si nejsem jistý všemi těmi pravidly, které se motají kolem toho, kdy a jak se může nebo nemusí pískat ruka. Každopádně i tak to málem skončilo v síti. Teďka Kuhn u míče propasíroval to tam na Vitíňa, ten ještě zkusí předat na Kyselku. Zbíhá se tady Ambros a zabíhá tam Hazard, dostane se tam ten míč k němu vzduchem a krásný gol! Thorgan Hazard viděl, že proti němu ten golman vybíhá a pustil to tam z voleje po zemi pěkně mezi nohy golmana. A ujímáme se v 15. minutě vedení. Tak to je paráda. Ale především pochvala pro Ambrose, protože to byl nádherný balon. Tam viděl, že prostě po zemi to tam nijak neprojde, že to tam bylo pokryté dvěma hráči, takže to udělal takovýmto způsobem. Nahodil to tam vzduchem do toho volného prostoru, kam si zabíhal Thorgan Hazard. Podívejte se, v těžké pozici to sklepl dolů mezi nohy golmana a ujímáme se vedení. Tak, skvělý vstup do utkání. Další gol Thorgana Hazarda, který se nám teďka v poslední době také trochu rozstřílel a mnohem více se zapojuje do té hry a mám z toho radost. Co teprve, až když přijde jeho bráška. Castro. Vidíme si okamžitě nějak odpoví Colin Sidibe. Nevím, co tím chtěl říct, jestli to měla být střela nebo nepovedený centr. Každopádně tohle Svilara ohrozit nemohlo. Vitinho, Kyselkáč a Kuhn. Kas tam ukazoval Chaplin, ale ta přihrávka přišla pozdě. Přesto ale se tomu míči dostala a udrželi jsme. Tady je volný prostor pro Vitinha. Stále ještě Vitinho. Se teďka pokusí zbavit soupeře. Kričkuje tady všemi možnými způsoby, nakonec tam vyšle centřík, ale ten hráč byl pokrytý dobře, takže se k němu nedostal. Tady Vitinho na druhé straně a zbořen Hinteregrem, ten ho zkosil jako obilí. Žlutá karta to ale nebude, tam se možná žlutit mohlo, zdá se, že to nebude úplně přísný rozhodčí. Cordoba, stále Cordoba a tahle střela šla mimo. Takže teďka srazili Kyselkáč se soupeřem, Castro u míče. Kyselý musí předat na Kuna, tam to bylo těsné. A pojďme se hnát do protiútoku, Hazard zkusí najít zabíhajícího Ambrose, ten je silný, ten by mohl vyhrát v tom souboji, nevyhrál, ale přesto se ten míč dostal až k Thorgan Hazardovi. Ten zasekává pod sebe na Vitíňa, což jsem nechtěl úplně, já jsem chtěl zasekávačku bez přihrávky, ale nějak to nevyšlo. Vitíňo neprojde do šestnáctky. Škoda, ještě ale bojujeme, napadáme těsně. Vitinho ještě vybojoval ten míč pro Ambrose, který zkusí vypálit a nic z toho. Pozor tady na obrovskou šanci, do které se žene Ambrose. A pozdě přišel ten centr. Tady Castro byl povalen. Ano. Jasný faul. A u míče hráči Kolína. Masina tady vybíhá po křídle, přenáší hru na druhou stranu, kde bude Vitinho a poradí si defenzivně, pomohl svým obráncům. Thorgan Hazard úplně volný, Kuhn na druhé straně, zabíhá si tam Connor Chaplin, který dostane krásný pas od mladého Kuhna, Connor Chaplin. A skvělý zákrok Horna, který vytěsnil ten míč těsně mimo. Bude to rohový kop, pár minutek před koncem prvního poločasu. Podívejte se, je to snad palcem, jenom těsně lízlo Horna. Centřík, Castro si s tím poradil, tady budou ale naši hráči, takže okamžitě suneme ten míč zpátky dopředu do 16. Hinteregger tam sklepával tělem, nikdo se k tomu míči nedostal, Hinteregger tam mohl zakončovat. No teďka všichni zaspali, Hinteregger zareagoval nejdříve, ještě míč 16 a tohle byl asi ofenzivní faul, nepíská se, ale i tak má Timo Horn míč pod svou kontrolou. Okamžitě vysílá míč dopředu, tady ale jejich Vitinho pod tlakem našich hráčů. Cordoba tady dobře zpracoval. Teďka si pohrál s naším obráncem. Musí teďka Svilar zmenšit ten střelecký úhel a vyběhnout a povedlo se, skvělý zákrok. A nebezpečí zažehnáno. Dobře, ještě ne. Cordoba. Vitinho. Tam. Chtěl jsem říct, že tam nikdo nebude a přece jenom byl teďka skvělý. Náš Vitinho tam vyběhl proti té střele. Ještě další střela těsně na tak obrovské zmatky teďka.
za VAR před naší bránu, tam se srazili dva naši hráči, potom co tam náš Vitinho perfektně zablokoval tu střelu obětavě. Ale bohužel se to vrátilo zpět na kopačky hráčů v červeném. Nastavený čas prvního poločasu, stále vedeme těsně 1-0, ale je to velice vyrovnané utkání. Uvidíme, jestli nám rozhodčí ještě ponechá jednu šanci. Sidibé je těžký soupeř pro Vitinha, je to velice rychlý obránce. Ambrose snažil se ten míč dostat do středu, ale bude to ještě jeden rohový kop. Myslím, že už jsme přetáhli tu tříminutovou dobu. Palacios je vysoký, dostal se k lavičce, ještě tam byl ale Keme. Ještě je taky zkusí zpracovat ten míč a vyslat tam. Dobře, tak tahle střela mu nevyšla. Kůn, dobrý pas na Vitinha. Vitinho nachází Kyselku, tady bude opět volný Kůn, ale ta přihrávka byla docela špatná, takže Cordoba se může hnát dopředu. Nasledován Vitinhem, ale ten přihrál špatně. Tady bude Alex Arnold. Prováhal tu přihrávku na křídlo, takže půjde středem. Kyselkáč chtěl najít Ambrose, ale nakonec ta přihrávka šla úplně jinam, než když jsem plánoval. Vitinho tady poradil s Jetekým. Palacios ho tam musí stihnout. Vitinho je ale velice rychlý, pálí a Svilar. Další skvělý zákrok, tak ten nás teďka drží nad vodou. Nicméně Colin pokračuje. Mezi pokrytoho hráče na kraji 16. centřík. Tohle musí mít Svilar. Naprosto pohodová lahutka pro Svilara. Ten si pustí míč k zemi. Vyšle pěkně dopředu Alexandra Arnolda. Teďka by to chtělo vystínout správný moment na přihrávku na Chaplina. Ne, ten už se tam zaběhl. Teďka dobré zpracování, dobré zaseknutí. Thorgan Hazard a velice dobře tam Mere. Ho zastavil. Ještě Kun. Perotti teďka u míče. A naopak počínající akce Kolína. Tady musíme jít za cenu faulu. Pozor, pozor, pozor. Cordoba. Stahujeme se, stahujeme se, stahujeme se. Ale nesmíme úplně couvat, zas úplně. Ludovic Blas, Lucas Castro, střídání na straně domácích, my si ještě počkáme. Perotti, Vitinho, tancuje kolem Hinteregra, tady bude ještě Jeteky se snažit zastavit Perottiho, tohle bude určitě centřík nebo míč do středu, je to míč do středu. Teďka se tam skvěle vrátil Vitinho, který tam, náš Vitinho, který tam pomohl té defenzivě opět. Šance na protiútok, Conor Chaplin na křídle přebírá balon. Je už unavený, ale přesto ještě do toho dá úplně všechno. Počká si na poslední možný okamžik. Tady bude úplně volný Thorgan Hazard, ale nedokázal tentokrát z voleje dobře vypálit a byla to jenom taková žabička. Další střídání u Andy Carroll. Anglická legenda nastupuje na hřiště. Budeme muset si dávat na něj pozor, to je skvělý hlavičkář a pojďme také vystřídat, pojďme také vystřídat. Opět tam na levou stranu vyšleme někoho čerstvějšího, Miyoshi. Do hry by se mohl dostat také Martinez místo Conora Chaplina, jak tam máme i čerstvého útočníka a teoreticky do středu tam pošleme ještě místo Kyselky Míšu Sáčka a i ve středu budeme mít čerstvého hráče, takže pojďme to potvrdit. 66. minuta, stále vedeme o jeden jediný gol, 1-0, velice těsné utkání, 10-9 na střely, moc pěkný čtvrtfinálový zápas. A stále není rozhodnuto. Tady jsme vybojovali míč. Alex Arnold na čerstvého Martinéze, ten mu to vrací zpět. Alex Arnold zkusí přešlapovačku, parádní práce od Alex Arnolda, stále ještě Alex Arnold pokračuje až do 16, zkusí vypalit a Horn zastavil tuto krásnou individuální akci. Tady ještě dobrý balon na Kuna, který teďka bude mít šanci na střelu, ale bohužel se to příliš zvedlo. Moc prudké. Ambrose, Lautaro Martinez, zkusí dloubáček, yes! Nádherný gol, technicky přeloboval golmana soupeře a z čista jasna se ujímáme vedení už o dvě branky a tady oslavy i s fanoušky. Obrovská radost, Martinez a spoluhráčů, podívejte se na to ještě jednou. Parádní práce Martinéze, je to prostě borec, okamžitě co se dostal na hřiště, tak takto lahutkově přeloboval golmana, tohle je určitě jeden z nejpěknějších gólů za poslední dobu, nádhera, nádhera, zachoval chladnou hlavu a tady už v obětí radujících se fanoušků. Jeho první gól v německém poháru, ale zdaleka ne první gól celkově v sezóně. Teď se nám rázem dýchá o něco lépe,
protože teďka to bude na Kolínu, aby něco předvedli, jak vidíte, chybují, tady špatná rozehrávka, Palacios to zastavil, tady bude čerstvý Miyoshi, je tam prostor pro přihrávku na Ambroze, který okamžitě vyšle centřík, Martinez tam nabíhal, Timovor byl připravený, ještě Míša Šáček zkusí vypálit a skvěle defenzivně, tam zapracoval Blas, 75. minuta, 2-0, Kolín byl ale v tomhle zápase dostatečně nebezpečným týmem, abychom museli dávat pozor a neustuli na Vavřínech. Dobře, tam teď Miyoshi vybojoval, to bylo čisté. Tady bude Thorgan Hazard, stále Thorgan Hazard, počká si. Předá na Ambroze, tohle nebylo úplně ideální. Škoda, škoda, já myslím, že to půjde pěkně do běhu, do prostoru a nepovedlo se. Máme ale rohový kop. A Ambroze! Tak to byla skvělá práce golmana, protože ta hlavička Ambroze byla šíleně prudká a z velké blízkosti. Ještě ale pokračujeme. Thorgan Hazard. Stále Thorgan Hazard. Škoda, škoda. Tam byl Martinez, který se nedostal k tomu míči a Koji Miyoshi 3-0. Yes! 3-0. Krásná trefa z voleje Koji Miyoshiho. Tak ačkoliv jsem litoval, že Martinez se nedostal k té pěkné přihrávce po zemi od Hazarda, tak v zápětí nám vyšel další balon do 16. Tady to uvidíte, to byl Alex Arnold. A Koji Miyoshi tady takto připraven. A z vole propadlo vše, co mu stalo v cestě. Podíváme se na to z různých úhlů. A tady uvidíme to zakončení. Krásná trefa Kojiho. A tak to slaví právě s Alexem, který mu připravil tu gólovou pozici. No a myslím si, že je rozhodnuto, dámy a pánové. 3 góly. Ačkoliv to bylo neskutečně vyrovnané utkání a Kolín hrál skvěle, tak jsme je nakonec v závěru zápasu zlomili a myslím si, že postup už nám nemůže uniknout. Podívejte se, jaké díry v obraně tam teďka mají, teďka už je všechno úplně vrhají do útoku. Ambroze zkusí proniknout, pálí ještě Timo Horn, ale chytá, ještě tady Koji Miyoshi by to měl stihnout, nestihl. A ještě se toho nakonec dotklo, takže to bude balon pro Kolín, který ještě tady vysílá nějakého čerstvého hráče, Gomez. O, pozor tady! Je taky teď musel zasahovat, protože Kun tam teďka nepřihrál úplně ideálně. V 87. minutě ještě málem došlo ke snížení. Svilár teďka dobře vyboxoval. Kolín to nevzdává a chtějí aspoň kosmeticky snížit. Teďka perfektní práce Kuna, který tam velice dobře zastavil tu rozehrávku. Pouze dva obránci, Kun se žene dopředu. Teďka to chce přihrát na Martinez, ale ten si to nespracoval ideálně a teď už byl příliš zatažen, ale nakonec to ještě vrátil zpět Kunovi. Máme nastavený čas, teď už nám stačí to jenom podržet, udržet. Kun byl zahnán do autu, ale je to míč pro nás, dobrá práce od mladého Kuna, nakonec tam byl ještě i faul. Už to nevydrželi psychicky a tenhle balon nenajde nikoho. Já myslím, že rozhodčí už ukončí zápas, že se tam žene Martinez, zkusí tam najít na křídle Miyoshiho, to by měl být offside. Ambroze, míč na středu. Pískej konec, dámy a pánové, ještě pozor, ještě jedna šance, Vitinho versus Svilar. A Svilar si s tím nakonec poradí. Vitinho nenašel vhodný prostor pro střelu. Ještě se tam zamotal do toho a Svilar to nakonec zvládl. Vítězíme a postupujeme. Krásný zápas, který nakonec skončí jednoznačným rozdílem 3-0, ačkoliv ten zápas ani zdaleka nebyl jednoznačný. Tady autor poslední branky na 3-0, Koji Miyoshi. No a dostáváme se do semifinále, dámy a pánové, semifinále německého poháru. Už jsme blízko, už jsme velice blízko, pohárová jízda tady pokračuje. Tady máme pohled na naše borce a hráčem zápasu zvolen Alex Arnold 9,3, Ambroze také dobrý výkon, Martinez, Hazard, Miyoshi, Kun. Celý tým vysoké známky, vysoké sedmičky nebo osmičky, někteří devítky, takže paráda, paráda. A tady ještě pohled na statistiky, jak vidíte v závěru jsme to přetavili na naši stranu a už jsme Kolín rozebrali, ale do té doby to bylo velice vyrovnané. Ještě nedlouho před koncem utkání to bylo 10-9 na střely a podívejte se nakonec 10-18 pro nás. A Kolín se potom už v závěru rozsypal a samozřejmě vrhli vše do útoku a tím pádem tam měli spoustu prostoru pro naše akce. Bayern Hamburg 0-0, tak to nevím, jestli bude
OK, 0-0 tam byla ale nultá minuta a tady už vidíme ten finální výsledek, takže Bayern porazil Hamburg, takže by měl být Bayern naším soupeřem pro semifinále. Schalke by mělo odehrát druhé semifinále proti Ingolstadtu, pokud se to zase nějak neprohází divně. Takže uvidíme, nicméně už jsme na dosah této krásné trofeje pro vítěze německého poháru. Parádní cesta a stále ještě nekončí. Dámy a pánové, tady se ještě závěrem podíváme na ligovou tabulku po 19 kolech. Jak vidíte, stále jsme na prvním místě, ale tou remízou jsme ztratili nějaké ty bodíky a Leverkusen nás dotáhl rozdíl pouze dvoubodový a čeká nás utkání s Bayernem, kromě poháru také v lize. Hnedka následující zápas odehráme proti Bayernu, takže tam se hraje o důležité bodíky, protože Bayern je také těsně pod námi, právě o 3 body, takže to bude bitva gigantů momentálně a uvidíme, kdo z toho vzejde vítězně. Na opačném konci tabulky je Stuttgart, Augsburg a Hannover, pouze 9 bodíků, Hannover zatím jenom 1 výhra, 6 remíz a 12 proher a otřesné skóre, takže tolik tedy Bundesliga. Dámy a pánové, děkuji vám všem za pozornost, díky za všechny vaše komentáře, lajky, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a brzy na viděnou, naslyšenou.